Je tu dobrovolnice. Vojáčková maketa. Pojďte podpořit, protože tohle bude stát za to. Já jsem tam si připravená. Tak nějak jo. To znamená, že můžeme startovat. Takže já to vidím za 5, 4, 3, 2, 1, teď! Vyráží! Jedu! Pojď, zaber! Odhoď si jednu, pak se pro ní vrátíš, pojď! Jednu si odhoď, pak se vrátíš pro ní, pojď! Pojď, zaber! To dáš! Chytni si ji za spodek. No, to je ono. Pojď, zaber! A pojď pro tu druhou. Hej, Vončo, pojď! Pojď, za spodek si ji chytni, ať... To je Vončo, pojď! Pojď, zaber! Pojď! Jasně! A pojď! Pojď, 20 naberu. Pojď! 40 úderů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A pojď, gumu táhneš. Pojď, ze spoda si ji chytni. Zvedni. Pořádně zvedni. Tak na kolena. Pojď. A chytni si tady za spodek. Ne, za spodek. Tak, to je ono. A jeden. V klidu, dejchej. To je Vončo, dejchej u toho. To je Vončo. Tak, parádně jdeš, bereš. Tam pojď malinko. To je ono. Dobrý, udrž to. Udrž to. Tak se vydejchej trošku. Opři se normálně voní jenom. To dáš, beru. To dáš? Pojď, zaber. Ale máš na to půl hodiny, v klidu. To je Vončo. Zaber. Ještě kousek, Beruška, už budeš se točit. Už se budeš točit, to je ono. Tam už to zatáhni tam. Už pojď se točit. Zkrátíme to, ať jde dál. Běž dál. Pojď dál. Pojď. No pojď, nechytám, pojď, jdeš jenom polovinu. Máš to zkrácený, pojď. Pojď, přeskok. Hlavně dokončit, pojď. Pojď přes. No. Pojď, 5krát jí převrať. To nedám. Ale dáš. Chytni si úplně za spodek za ten vzorek. No pojď, já ti pomůžu, pojď. Hej, Vončo. Pojď. 3. Ještě 2krát. 4. Hej, Vončo, pojď, zaber. Je, dobrý. Pojď, jedno závaží jenom. Jedno závaží a jenom tam. V klidu se vydejchej. Hele, ale doneseš ho jenom tam a už půjdeš jenom. Už nemáš žádnou fyzickou zátěž větší. Tak, daj to pust a pojď. Hej, ono jdeš hezky. A teď už to musíš jenom dojít. Trošku se vydejchej.
co zrychlíme malinko krok. To je ono. Pojď, poběhni si lehce. Malinko, jenom zrychli ten krok. Nemusíš vyslovně běžet, jenom ho zrychli. To je ono, jdeš pěkně. Pojď, tady se můžeš opírat. Hlavně dejchej, pravidelně dejchej. A ono, teď se musíš hodně vydejchat. Už bude jenom kopeček. Jenom tamhle nahoru a hned jdeš na zpátek. Pomůžeš se o tu zítku, se opřeš, pomůžeš si rukama, klidně po 4. Ale je to jenom tamhle za ten horizont. Pojď, neboj se toho. Malinký kručky, malý. Malý a pravidelný. Co krok, to nádech, výdech. Malý kručky, malinký stačej. Čím menší budeš dělat, tím líp ti to půjde. Nevončo. Už budeš mít jenom rovinku. OK, už to máš jenom kousíček, pak jenom rovinka. Ty tu to dáš. To je ončo, malý kroky, malý. A dejchej, hodně dejchej. To je dobrý, to je ončo, hezký. Pojď tady, pozor na hlavu. Pojď, už máš jenom rovinku. Já vím, že to pálí. Níž. Pojď, neboj. A pojď, zrychle, jenom další kroky dělej. To je ono. Píchá, já vím. Přestane píchat na konci. Pojď a od půlky trošku zrychlíme, jo? Teď se ještě vydechávej. A od půlky do toho dáš všechno, jo? To je ončo, pojď ještě. Pojď, malinko to zrychli. Pojď a běžíme, Milo. Lehkej výkus. Jenom zrychli to tempo. Ještě zdechnout. Od té mapy nechtěl poběžet. Jo, od té mapy nechtěl odběžet. Hej, Vončo, už. Pojď, jen to malinko zkus rozběhnout. Aspoň takhle pomalu. To je Vončo. Drž si tohle, drž si to ještě chvíli. To je Vončo. A na trávě zrychli naplno, jo? Pojď a zrychli to. Teď už do toho musíš dát všechno. To je Vončo, pojď! A je tady! Časem 8:47. No to je krásný.